Nacházíme se v katastru obce Holubice, která je na jižní Moravě, zhruba 15 km východně od Brna. Přímo u exitu 210 dálnice D1 Brno-Ostrava a asi 5 km severozápadně od Slavkova u Brna. Souběžně s dálnicí probíhá katastrem bývalá silnice první třídy z Brna do Olomouce, dříve zvaná Císařská. Z ní odbočuje silnice E50, dříve nazývaná Uherská, která směřuje přes Slavkov u Brna a Uherské Hradiště dále k hranicím Slovenska. Převážná část obce je u silnice třetí třídy z Holubic do Křenovic. V horním úseku této komunikace je místní část Kruh, dále následuje střed obce a za železničními mosty je nejníže položená čtvrť Curdík. Nejmladší čtvrť byla vybudována až po roce 1920 pod vlakovým nádražím. Katastr, který má 739 hektarů, dále protínají 4 železniční tratě. Správní obvod naší obce se nachází v mírném pahorkovitém území a je charakterizován 2 údolnicemi, které přes tento katastr prochází. Od severu k jihu v hlavním údolí teče potok Rakovec a od bývalé státní silnice Brno-Olomouc pramení Holubický potok, který prochází zastavěnou částí obce a do Rakovce se vlévá zhruba 300 metrů nad mlýnem. Holubice leží v prostoru, který geologové nazývají Karpatskou předhlubní. Tento útvar odděluje 2 významné geologické celky. Český masív a karpatskou soustavu, které jsou od sebe odlišné svým stářím i vývojem. Vlivem horotvorných procesů známých jako alpinské vrásnění klesla tato oblast v mladších třetihorách a do této oblasti se rozšířilo mělké moře a zanechalo zde usazené horniny v podobě vápnitých jílů, písků, pískovců a organogenních vápenců s četnými skamenělinami, které zde dodnes nalézáme v jižní části katastru. Zde místní sedláci těžili do poloviny minulého století vápenec a písek pro stavební potřeby. V písku i vápenci je možno nalézt zbytky organismů z tohoto období. V Moravském zemském muzeu jsou vystaveny zuby pravěkého žraloka, dále lastury mlžů a věžovité ulity plžů. Prostor obce byl pro svou ideální polohu a příznivé podmínky v krajině osídlen již ve starší době kamenné. Na jeho území i v jejím blízkém okolí byly nalezeny archeologické pozůstatky kultur pocházejících z různých historických období. Kolem roku 1900 bylo vykopáno řídícím učitelem Emanuelem Simkem 7 galských hrobů. Největší nález byl proveden v srpnu roku 1930, kdy bylo odkryto 70 galských hrobů se zachovalými kostrami, četnými kovovými předměty a hliněnými nádobami, pocházejícími z doby asi 200 let před Kristem. Bojovníci měli u sebe uloženy železné meče, kopí a šípy. Ženy pak bronzové spony, náramky a keramiku z uhlazené tmavé hlíny. Toto galské pohřebiště náleží k dosud největším objeveným na Moravě. Další nálezy byly učiněny při stavbě dálnice a přivaděče na Slavkov. V roce 1979
bylo odkryto pohřebiště z různých období. První zmínka o Holubicích ve středověkých kronikách a listinách je z roku 1371. Na konci 30leté války byla obec zpustošena švédskými vojsky a téměř zanikla. Další ránou byl vpád Prusů na Moravu v roce 1742, při kterém bylo zničeno okolí Slavkova. V pondělí 2. prosince roku 1805 na den svaté Bibiany se vojska spojeneckých armád ruského cara Alexandra I. a rakouského císaře Františka I. střetla s vojsky francouzského císaře Napoleona Bonaparta I. Holubice se nacházely na severní části bojiště a v jejich okolí se odehrály těžké boje mezi ruskou jízdou generála Bagrationa a francouzskou jízdou podporovanou pěchotou a dělostřelectvem, které bylo umístěno na vrchu Santon u sousední obce Tvarožná. Ruský útok byl krvavě odražen a změnil se v ústup směrem k Rousinovu. Ke 198. výročí této bitvy vybudovali členové rakouské dělostřelecké baterie Austerlitz u silnice z Holubic do Brna pomník obětem této bitvy. Na katastru obce jsou dvě informační tabule o této bitvě. Na celém prostoru bojiště je těchto tabulí celkem 28 a mezi těmito místy jsou registrované cyklostezky. Kolem roku 1750 byly všechny domy v obci očíslovány tak, že Holubice a Kruh měly samostatné číslování, které bylo sjednoceno po roce 1921. Holubice od té doby spravoval rychtář jmenovaný Vrchností až do roku 1849. Poté bylo výnosem Františka Josefa II. Zvoleno zastupitelstvo obce se 3 radními a starostou. Na přelomu 17. a 18. století byla na návsi postavena kaple zasvěcená svatému Gothardovi. V roce 1902 byly zahájeny práce na scelení zemědělských pozemků v katastru obce. Samotné scelení bylo dokončeno v roce 1904. Nový mapový operát byl dokončen mapováním intravilánu v roce 1911. Velkou zásluhu na této akci i na dalších, které byly realizovány v následujícím období, měl tehdejší starosta pan Cyril Frank. V jeho éře byly vybudovány zpevněné komunikace, které spojovaly obec s okolními vesnicemi, dále hostinec s kulturním sálem, požární nádrž a završením tohoto období byla stavba filiálního kostela svatého Václava, který byl postaven během 1 roku a byl vysvěcen 14. července 1929. Toho roku byla rovněž zavedena autobusová doprava do Brna. Holubice byly tehdy pokroková obec a udávaly směr vývoje, který v mnoha případech následoval i v okolních obcích. Bohužel po roce 1948 obec upadla do průměrnosti a v mnoha případech se odstla v závěsu a na periferii proti ostatním obci. Při scelení, které proběhlo na začátku 20. století, byly hranice nově vytvořených pozemků stabilizovány kamennými mezníky, kterých bylo zakopáno do země zhruba 4,5 tisíce kusů.
roce 1875 byla postavena nová budova školy a k této byla v letech 1912 až 1913 přistavěna další část. Nynější školní budova existuje v podstatě v tomto rozsahu do dnešních dnů. Na začátku 70. let byla vedle objektu základní školy postavena budova mateřské školy. V roce 2010 byla zrekonstruována budova mateřské školy a přístavbou byla rozšířena kapacita jídelny a kuchyně. V roce 2013 bylo provedeno zateplení obou objektů a výsledkem bylo i provedení nové fasády na budově základní školy. Spolková činnost byla v minulosti v obci rozsáhlá. Jako první to byli divadelní ochotníci, kteří již v roce 1887 hráli představení a výtěžek z něho byl použit na nákup školních pomůcek. Vrcholné období ochotníků bylo během období první republiky, kdy za sezónu uváděli až 5 premiér. Po roce 1950 začal útlum, ochotnická činnost byla ukončena v 70. letech. V obci byly v minulém století 2 sportovní spolky, byly zde Sokolové a Orlové. V 50. letech byly oba 2 spolky sloučeny v tělovýchovnou jednotu. Tělovýchovná jednota působí v naší obci do dnešních dnů. V současné době jsou zde družstva volejbalu a nohejbalistů. Oba 2 týmy mužů hrají druhé nejvyšší celostátní soutěži. Spolkem, který má aktivní pozici i v dnešní době, je myslivecké sdružení Holubice Velešovice. Jeho činnost je v současnosti zaměřená hlavně na péči o krajinu a zvířenu v extravilánu obce. V Holubicích je solidně vybavená střelnice a je využívána nejen místními zájemci, ale i zájemci ze širokého okolí. V minulosti ovlivňoval život obyvatelů této obce hlavní náplň činnosti a tou byly práce v zemědělství a řemeslná činnost pro zajištění běžných potřeb života. S tím souvisely i zvyky a obyčeje, které byly v této oblasti udržovány. V průběhu ročního období to byl například masopust, významnou akcí byly dožínky a dále hody, zejména martinské. V obci byla v roce 1984 dostavěna budova nynějšího obecního úřadu. Za obecním úřadem je od roku 2003 v provozu tělocvična, kterou využívají nejen místní sportovci, ale i široká veřejnost i s dětmi. Kulturní sál na návsi je využíván spolky, dětmi základní školy, probíhají tu akce pořádané soukromníky a je pronajímán i pro pořádání rodinných akcí.
této budově je i obecní hostinec, který byl vybudován již na konci 18. století. V posledních letech bývá na začátku prosince obecní zabíjačka. Máme hrnec. Představte míň a on tak viděl. Postavit se dá udělat rukou. Nemá já to už. No, jinak ještě to tady tohle. Pak je a současně s ní probíhá košt pálenek. V rámci výročí přestavby školy se uskutečnil první sjezd rodáků obce pod záštitou obecního úřadu. Úvodem teda řeknu, že jsme zaskočeni a po úvodním projevu následovalo taneční vystoupení holubské mládeže. S velkým ohlasem se setkala skupina Glitter Stars, její artistické výkony brali dech. Program pokračoval průvodem k budově základní školy, spojený s prohlídkou jejich prostor, kde byly vystaveny fotografie od založení až po současnost. Tu stojí pěkné stromořadí, namluvenou, ale jiný mě se jí chodí. Průvod dále pokračoval k obecnímu úřadu. V rámci otevřených dveří byly v zasedací místnosti vystaveny fotografie a kroniky obce.
Pro návštěvníky bylo rovněž připraveno drobné pohoštění. Po celé odpoledne hrála dechová hudba, prodávaly se speciality připravené na grilu. Tento slavnostní den byl zakončen večer taneční zábavou. S kladným ohlasem se setkal košt vína, atmosféru podpořila cymbálová muzika. Místní zahrádkáři připravili košt pálenek a bylo opravdu z čeho vybírat. V sále kulturního střediska byly vystaveny rukodělné práce místních žen spojené s ochutnávkou koláčů a sladkého pečiva. Na konci září jsou v obci tradiční václavské hody. V pátek odpoledne se staví mája, která je symbolem zahájení této akce.
sobotu odpoledne jednotlivé páry zvou obyvatele na večerní zábavu. Vás teda neurazila, ať se vám to teda daří, všechno pobarvaní, jo? Hody vrcholí v neděli odpoledne průvodem stárků celou obcí a končí večerní taneční veselicí. Hop! Dobrý, já odcházím. Ona má cukničky a do kolečka dokola, dokola, do kolečka. Ona má cukničky, už pomány všecky a do kolečka dokola. Vojáci jdou, každý ničí srdce jasná. Taky motorka. Jsme v prostoru před starou poštou na bývalé státní silnici Brno-Holubice a z tohoto místa je velice dobře vidět, že holubský katastr je členěný různými liniovými stavbami, ať už je to dálnice, silnice první třídy, železnice či potok, ale i přesto je i v dnešní době v Holubicích zájem o bydlení a hlavním důvodem je přímá dostupnost dálnice D1.